Vítáme vás na kanále Tereska Garfield a teďka je to video s Garfieldem. Otázky na Garfielda. Kolik je Garfieldovi? Garfieldovi není ani rok, takže a má svátek, když má svátek Honza. Tak jestli znáte Honzu, tak Garfield má narozeniny. Tak útočí Garfield? Ano, útočí, je naučený na to, že prostě když ho někdo mu začne chtít něco dělat, tak hned začne útočit. Dívejte, já ho chci plásnout a on začne útočit. Vidíte? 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 Jo, dobře. Co dáváme Garfieldovi k jídlu? Dokrmíme ho kotěcíma granulema, ale budeme mu dávat už dospělý pro vykastrované kočky, aby neměl močový kameny. A loví Garfield myši? Ano, loví Garfield myši. Loví je hodně, ale teďka dlouho nelovil. Je Garfield venkovní nebo domovní kočka? Garfield je kočka jako kdyby, jako že obojetná by se dalo říct. Jako obojetná souhláska, protože prostě je venku i vevnitř, teďka chrní a prostě, že když zlobí a má roupy, tak ne jako roupy, myslím, jako když prostě vyvádí, nebo dělá blbiny, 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 třeba teďka dělá blbiny, blbiny, tak se ho pak musíme vyhodit ven na chvilku, aby prostě se tam vyběhal a pak zase ho přijde, aby tady chrněl. A poslední otázka. Jestli má Garfield hračky? Ano, má hraček dost. Má takovou bambulku ze Superzo, vyšlapanicích, geniální obchod, takovou bambulku. Pak má ještě ode mě takovou včeličku, takovou bouchací, že což takhle přiťukne. A on dělá taková včelička na pružince, geniální, koupili jsme ve Slavkově ve Zverimexu na náměstí. Jo, takže loučíme se a